Zdravíčko, tady Peklim A Plejdo. U dalšího dílu ze série Plejdo a Peklim hrají Plejdo Craft. Aha, ty si to dneska nedopětol, já minule, hej? Hej, ani nevím, jo. Tak, máš spozřejmě, no. Takže, co to chci, jo, přepnout se zpátky. No, vymysleli jsme, že začneme pomalu, to bude asi navíc dílů, budovat v podstatě automatizaci skladu, aby když přijdem od někud... A podobných věcí, to celozvětě potom. Aby když přijdem můžeš někde zvenčí, tak se hodili všechny věci do bedny, ona to rozstřídila a tak dále, to už se uvidí. Takže třídičku v podstatě. V podstatě třídičku, a, ale i vlastně jo, systém, systém i pro vlastně zase vyzvedávání těch věcí a tak. To jsem nechtěl, dobré, díky. No, ale jelikož to je teda taková jako řetězová věc, nejdřív rafinérku z rafinérky, motorovnu z motorovny, čipy z čipů, nevím co a tak dál, tak začneme tak teda rafinérií, ze které získáme palivo pro motory, které nám pak dají energii prvních několik roků. Takže dneska bychom mohli tu rafinérku zkusit rozjet, čímž budeme těžit tu černou věc, tu ropu nějakou. Oil. Takže jestli Plejdo, skoč vyrobit rafinery prostě z Buildcraftu. Ako se to volá? Rafinery. Refinery nebo rafinery. Tak hej, on si myslel, že ako, že či to nie je niečo ako ne, jenom právě. Na tu distil, vieš, alebo tak. Hej, hej. Kdybyste se divili, proč tak divně skáču, tak mám, Plejdo mi věnoval Power Armor. Refinery, počkej, z Galacticraftu alebo z Buildcraftu. Factory. Aha, Buildcraft Factory, takže tři tanky. Ne, diamantové koliesko. Shit, takže, aha, to jsem ti vybral. Tak ještě počkej, s diamantovým koleskem počkej, protože ještě se zamýšlím, co budem čerpadlo. Já se podívám, jestli nebude třeba vyrobit jich naraz hned několik, tak ať se nemusí víckrát, protože to je pakárna. Na ty koliska se těším, až budeme automaticky crafting. Že si... pekárna? Pakárna. Že si kliknem vlastně, že chcem diamantové kolečko, ono to celé vycraftí od toho dřevěného přes všechny ty levely. To se těším. Co to chci? Jo, pumpu. Dáme tam tu elektrickou, teda electric pump. Aha, to je taková. Ne Buildcraftovou, ale tam tu mechanismovou, teda jo. Tak na tu asi količka nebudou třeba, na tu je třeba Enrich Alloy a takové srandy, to se vymyslí. Čiže redstone a iron. Jo, aha. No, prostě všetky, celý základ mechanizmu je na redstone a na ironi, keď si všimně, že všetko aha. Se robí z těch kolies. No a osmium je jeho specialitka taková taky ještě. Osmium je jeden z takých těžkých kovů dost. Takže pumpa, rafinerční kostka, mezi tím nějaké trubky a pohon. Dobře. Redstone torče, jednu tu svoju mám. A chtěli bychom to zprovoznit tak, že se bude vlastně na nějakém místě těžit ten olej a bude se teleportovat jinam, kde se bude zpracovávat. Jsme vymysleli přes ty ender tank nebo tak něco. Je to? To pak... 8 krát 3 to je 20 navážem. Něco? 24. Hej, už jsem si to vyrátal na hlavě. Spavíme, takže 20 něčo, takže 15 za 6 to je 21, 22, 23, 24, počkať, 15 za 10 to je 25 a to je jedno. A budem potřebovat, asi bude stačit, no dáme combustion engine, tam jsou třeba iron geary, tak jestli můžeš vyrobit ještě, pokud už si nezačal, ještě začal jsem už smlouvat. Hej, dva, no já si je vyrobím, jestli už si začal teda, to není problém. Takže co to chtělo? Chtělo to píst. Tak jdem kraftit. Je a ještě kolik ironu? 8, teď se nemýlím. A je 4 na každé tobě, takže 8. Ok, mám refinériu. Vyzerá to celkom zvlášť. Taková červená věc nějaká. Přesklená. Je mi tam na to zhodu někam. Přemýšlím právě, no budi dáme, že to budem teleportovat, tím pádem ji dáme až tam tady dozadu k nám. Alebo? A nebo ji dáme zatím, že to budeme rafinovat přímo na místě a dáme k tomu olej. Záleží, jak těžké je ten teleport udělat. No žádný. Tak jo, tak ji dejme tady.
Nebo, no tady do té místnosti bych to dal, hoď, hoď mi to a já to někam... Ne Enderperla, ale... Tank. Ender tank. No to je na Enderperla, 4 blazerody, po asi skočím, keď vypneš kameru, obsidian, ja bol na OK. Hoď mi tu, díky. Ja idem po blazerody do nedru, potrebujem ich 8 totiž. OK. To mi trošku začasovalo, ale to je v pohode. Jo, zatím budu tady pokračovat. Počkej, nemáš brnění s fire resistance? To zrovna myslím nemám, fire resistance tam nemám. Mám 20 dřevovou, tak se tam někde. Hm. Potřebuješ s těma, co no? S blazama. Ještě potion si můžu udělat, jestli máme, nevím, jestli máme. Enchant, ne, no máme ten magma. Magma cream. Tak, takže máme motor, který bude pohánět čerpadlo. No to bude zajímavé. Sice trošku trvá, kým se vykope, ale s tímto speedom to jde dobré, alebo s tvojou rukou. Která má Everclock 30, to už znamená, že jako kostický krumpáč, drevený, z Fortune, či vlastně z Efficiency 30. Tak, umístil jsem pumpu, z ní se vysunula sací hadice, takže to bychom měli začátek. Tak, a je tu někde voda poblíž, tak to je výborné, to můžeme chladit motor zároveň. Tam jsou světlo, bo se tu spalnují mobovia. Hej. O, takové zelené. Tak, takže mám tady budem... Mám konečno, věřte, že mám tu ruku. Co máš? Že mám tu ruku, tak ji mám nekonečno, takže... Joj! Já jsem zrovna rozbil. Jedno. V pohodě. Ta ruka generuje ty světla, nebo co? No, za energiu, a energia to je strašně nějakou získat, mám ten čer. Uhni, prosím tě, někam pryč, já tu postavím. Tam, ano. Já se perkopem někam pryč. Dobře. Že mining velmi je na čo vlastně? Ten je, to je vlastně quarry, která kope jenom jeden sloupec dolů, kolmo pod sebe. Aha, takže když dáš pistoly, budeš posouvat stále každý velký vejda. Nevím, jestli by to se dalo, jestli to ne, se nezničí pistolem, jestli to není ten blok, co ho, ale nevím, neskoumal jsem to. Víš, co myslím, že jsou ty bloky, co pistolem. Aha, a nastal teda velký bug. No ten tank. A nie tank, ale tank jako nádoba. Kto nepochopil s divákou? Tank se jmenuje tank, ten vojenský, protože když je poprvé na bojiště přivezli jako na vyzkoušení, tak v rámci utajení, když se jich ptali, co to je, takže to jsou nádrže právě, oni vypadali tak jako velké plechové věci. A tak vzniklo prý, že se tomu říká tank teda. Zajímavý povod slova, no. A tady vlastně pod tebou přijde uhni, přímo pod tebou teď bude ten ta pumpa, aby mohla do vody. Tam idej. Aha, já ji mám, dobré. Nebo nemám, protože mám plno, ale už ji mám. Takže tady a z ní se vysune zase chobot a dolů do vody by měl zajet. Chobot. Bude to tak? Nebo se musí dát těsně nad vodu? Aha, sakra. Ne, už se vysouvá, už jede, dobré. To si pozrím. A pěkně to celkom vyzerá. On detekuje, že je pod ním nějaká kapalina a vždycky se k ní jako vysune libovolně daleko. Tak nějak jsem pochopil. Takže tady budeme mít vodu pro ten... A teď potřebuju ještě... A počkej, je třeba nekonečný zdroj vlastně? No, tam je, ne, tam jsou tři, že? No jo, to by mělo stačit. Akorát teď budu potřebovat ještě kinetic pipe, abych dostal elektřinu z toho motoru i do toho druhého čerpadla, aby ho poháněl ten motor taky. Mm-hmm. Problém je, že to nesaje teraz. Teď právě není, že jo, motor neběží, protože nemá... No, ten by mohl. Máš kyblík? Čo? Prázdný? No, mám kyblík vody, ale ten bylo tak, je. Tak už hodej, je dobré, tak naber ten, tu ropu a klikni na ten, na ten engine. Horáko? No, jakoukoliv, která se ti povede nabrat. Nevím, jak to funguje. No, mám kyblík a klikni vody. Na ten engine pravým. Ojej, už nemáš ropu, jo, už je tam uvnitř a teď by se to, jo, ono je to zaple, takže to se rozjede a co to teď bude, bude to fungovat? Aspoň tak, on nemusí být chlazený hned, je to, a on to dává tam, jinam. Cože, jak to, že teče,
Teče v tom ropa, vidím dobře, v tom té trubce z toho motoru. Ne, ano. Už teče dobře, už teče do toho, to je dobře, ne, čekej. Ona totiž teče tady, mám pocit. Au, to jsem nechtěl. Vypni ten motor. Tím vypínáčem vedle, páčku ho vypneš. Už jsem to urobil, jsem ti koval tam tu páčku. Já jdem pozřívat ten tank, co máme doma. Ten tank musí být napájený buď z hora nebo z dola, podle mě tam bude finta v tom, ten Ender. Takže to zkusíme třeba z hora. Akorát, že on se propojí i tak debilně. Ještě ho dám o jedno dál, ach jo. Dobře. Trápenka z Ender. Ale jo, tak to je právě zábava. Počkej, já zkusím jeden bucket toho oleja ještě si vzít. A kliknu na něho do Ender tanku. To by mělo jít, ne? No dalo to tam, hej, do něho. A ukazuje to na něj, když najedu, neukazuje množství. Ne, ale ví to tam, že tam je. Hej. A jde se zabrat z toho, vidíš, mi to dá teraz. A já to teď teda propojím z hora, takhle. Pustíme motor. Sorry. Ne, tak ho pust. A teďka teoreticky jo, něco tam začíná a leze to do toho. Jo, teď to si myslím fakt či dobře a teoreticky dokonce, ale. A v motoru, jo, motor si to sám bere z toho čerpadla, motor je teďka plný toho té ropy. Je to tam, protože když jsem zobral, když jsem zobral sedu trubku, tak jedno vedro vody, keď som z toho zobral, alebo ropy, tak ešte tam zostalo niečo na dne. Jo, už to tam stoupá docela rýchle, takže to je OK. Ja ten motor ešte vypnu, ať sa nepřehřeje, pretože ho nemáme furt ešte chlazený. Seber to, jo, dobre. Rozdiaľ, asi s kyplíkom tu nebudem pobehovať. Jak to uděláme? Pozerám, že teplota je 20 stupňov, uchovaných motor je 1500. A ubývám, to cpe. Můžeš, jo, jestli tam teď budeš stát, tak ho můžeš zapnout a dávat bacha na 250 vybouchne, nebo spálí se při 250 stupňů, takže se musí zavčasu vypnout, když teď není chlazený. A já zatím pracuju na právě chlazení a těm věcem. Už se řítím. A ještě si zruším teda ten obleček od tebe, přece jenom. A už komplet prvý. Prvý hovorím po mi. Aha, tak já se jdu podívat vlastně za barák, jakým způsobem se to tam, to by se měl naplnit ten druhý právě. Ale teď nevím jakým, buď bude naplněný současně a bude ubývat s obou jakoby, nebo jak se to bude chovat. Malo by, aspoň. Máš nějakou engine, aby jsme to dali sem? No já využiju to, co máme, jo, je plný ten, co tu je, no, takže jo, jsou propojené, pěkné. Jsem engine, aha, jsem ještě nemám, tady ještě zatím jsem to neřešil. Tak tady, když tak, jestli tak vyrob teda další combustion engine, tady bude třeba, no, jeden, kterým to zase rozvedem na více míst, jo, to by snad stačilo. Combustion engine? Nie. Iron Gear. No, právě. Už je to jako ale tak nejde. Iron furt ještě dobré než diamant, to ještě o dva kroky dal. Ještě gold a potom. No. Nejhorší je, když craftujem query a stále robím po jednom. No právě, to se bude počítat, když potřebuji ještě různé pět těch a pět těch koleček, tak to spočítat, kolik vlastně začít. Akorát, že ta dřevěná se podle mě nenapojila. Jak to? Bude to něco vyrábět? No, nenapojilo se to. Což mě tak. Dej tam stone-ové obidva. Čekaj, ty už si tu. To zkusím znova připojit, jestli to jenom... Stále to jde, ta voda. Ej, to jsem nechtěl. Skadě. Z pumpy. To, což je divné, protože pumpa by energii to dávat neměla. Ježíš, to teď nerozbiju z vody. Já to rozbijem, až mám dolů. Máš dolů v té vodě trubky. Snad nevím, jednu mám asi. To mám s podobnou presně pod tou pumpou někde.
Proč to bude propojit? Tak budu muset odinut vytáhnout tu elektřinu ze spodu, ji vezmu. Se mi ale asi napojí a jí... Teda, no, přesně. A zase se to nenapojilo na ten motor. Aha, jo, to by muselo být napojené, jasně. Dobré, dobré, už chápu. To půjde. To se musí napojit na ten vršek toho motoru, jakoby předek. To je na drvištej vodě. No, to se blbě kope. A to je kvůli tomu, že to je ropa, věř, no, to je jako, tak to bude jako mazňavé, věř. To spadne, ne, dobré. Takže to uděláme tak, že dáme ten motor prostě někde jinde a rozvedeme to z něho. Jo, ale on zase nebude mít do cholery. Když je napojený přímo na to čerpadlo, tak on si z ní bere ten oil sám. Tak to budeme dolívat ručně, to nebude tak dlouho, to se zvládne. Dobré, tak nic. Počkej, víš, mám nápad. No. Veď celou tu trubku s tou novou fluidovou, nevím, ještě nějakou prerob. Dáš sem čerpadlo tak, jako bylo. Počkej, co? Jak? No tak, jako to tu mám volně. No my potřebujeme... Ale počkej, máš stone fluid pipe? Ne, fluid právě nemám žádný už. Tam všechny jsou tak použité. Tak skoč, prosím tě, vycraftovat, když máš. Ale tady zapojím teď tu elektřinu. To půjde takhle. Třeba... Jsme to zruš například. Třeba tak. A... Světil mám nekonečno, takže těch tu můžem dolkat i milion. Kde mi to, ještě mám tři, to bez tak... Uhní, pěš pryč. No, tak mi chybí jedna. Víde ti to nějak líp? Jsem, hej. No. Jo, vyšlo to? Vyšlo, aha. Tak teď, když to pustíme, tak by si měli rozjet oba. Počkej. Nepustil jsi to asi. Jo, tam není palivo, teď když jsem to rozbil. Kyblíkem tam budeme muset hodit palivo. Počkej, tak já si... Ještě počkej, mám nápad, ještě jeden. Kyblík, hej, mám. Ender tank, dostaněm. Rozbij prosím tě tu, tady tu trubku zelenou nade mnou, já to budu chytat dole. Tak, hej, dobré. Mám je všechny, nevím teď. Přicházíme postupně od trubky. To je klasika. Zabal jsem to a už se v tomto rozběhala. Je tam ta, jo, modra. Hej, takže to je dobré. To je, no, to je pěkné. Takže a teď potřebujeme tady ještě od toho čerpadla dostat vodu uhni do toho. Zase mi chybí jedna trubka. Do cholery. Nedosáhne. Vymyslel jsi to? Ne, nevymyslel. Jo. Budeme potřebovat to tady rozbiju. To se teď zastaví. Dáme ho. Celé o jedno. Vyjde to? No trubky protáhnem. Ne, zase bucket pojde preč. Plýtváme olejom trošku prvýkrát. Šlo by to tou, no, tím rudlou přenášet, pak by to tam zůstalo. Jde to? Myslím si, že jsem to přenášel, když jsem to v tom singlu dělal. Tady to můžeme aspoň zavřít. OK, dík. Vyjde ti to? Máš ještě? Ne, já mám kinesis. Já mám wooden. Ještě chybí teda ta... Už je to tu na plné vody a plné toho. OK. Tak jo. Dej tu páčku. Páčku dám, ale jo. Ale nemáme propojený... Tady chybí spojka ještě k tomu. Jak to, že tam je elektřina? Už není. Ne, tady chybí kus. Nemáš jednu s tom? No, nemáš. Jo, máš. Aha, počkej, já mám jednu z tom kinesis. Tak, paráda. No, takže teď je to chlazené, vody je to plné a olej si to musí... Zase stačila by trubka, ještě vyrobím potom a tady to prostě propojím a bude se to samo napájet i tím oilem. Ale teď máme teda... No, ale i tak se to nahrývá, už to má 30 stupňů, no 21, ne 30. Jsem se pomýlil. To bylo 20,30, víš, takže... Jo. Tady je to teď plné, takže tady to můžeme vypnout podle mě a můžeme jít na druhou stranu to dostat ven z toho. V té pumpy to myslím teče samo, z té ender, teda ender tanku, on umí myslím sám vypouštět, takže tím pádem by stačilo dát tu rafinérku přímo k němu možná.
Já bych som dal hore ten Ender tak, když robíš, že číslo a to náhodou jej púšťa, Ono to myslím právě nějak tak je, no. Zkusíme takhle a myslím, že když se otočí to kolečko, když na to klikneš pravým, jo, tak. Takže to napustí zásobníky toho rafinerky a ona potřebuje napájení, aby Počkej, teda rafinovala. Počkej, já ještě přetočím tím kolieskom a otočím to trošku krajše. Jo. A znovu otvorím kolieskom. Jo. A dej teda, ještě budeme potřebovat, odsaď to půjde, to bude pohánět tu rafinerku a ještě dáme ten motor jinak, aby jsme ho využili zase jako rozvodem. Nevím, třeba takhle. Ten napojíme, jo, dřevěnou mám. Dřevěna musí být jako vždycky ten. Tak a teď ten motor bude pohánět jednak rafinerku a jednak... Doplnil jsem tam olej. Do kompašnu. Tady do toho, jo. Hej. To taky pak zapojím, aby si bral, on by si bude brát výslednou tu. Uf, to je komplikovaný. Ale dobré. Veď Bešové, nemusí si brát výslednou, zbytečně to je taký proces, podle mě, jaký spaluje klasickou. No právě, že ona je, myslím si, efektivnější, že on jako mu stačí málo, že se to vyplatí pálit ten výsledek, než pálit ten zdroj, jakoby nějak jsem pochopil. Jak to může být? Jo, že z toho spálíš víc. Budeme napájet ještě spoustu věcí, protože musíme nějakým čerpadlem nebo teda tou dřevěnou vodní trubkou dostat z té rafinerky potom ten výsledek. Uh-huh. Buď redstone engine teda by stačil na to, anebo asi jo, asi redstone engine, protože jo. Tam vedle toho je třeba. Jo, redstone engine a pak už jenom nějaký výsledný tank, do kterého se to budeš štosovat, což můžou být ty skleněné tanky na sobě třeba pro začátek. Uh-huh. Tak a teď teoreticky ty jsi tam dal nějaký volej, zatím to nebudem chladit, tak jedem, zapnem to a mělo by to začít rafinovat. Uh-huh. Jo. Něco to robí. Ty věci, co tam jezdí, když je to zelené, tak je to optimální, jinak to má málo, že to má málo elektřiny a tady v tom tanku uprostřed vzniká žlutá kapalina, což je to palivo, které chceme. Rafinovat. A to můžeme, když zapneme, jo, zapl ten druhý motor, tak by to mělo začít, uh-huh. Jo, už je to tam 69 milibaketů. Tam 69. Hej, tak. 79, no. Je to trošku pomalý, hej. Ale fakt vám trošku. Do budoucna posuneme ještě, uděláme odbočku, která bude napájet ten a udělám chlazení, to už dělám mimo Trval kameru. Trval by ještě jeden ten combustion engine, protože ten to je dost pomalý. On se ještě zahřeje, tak ještě bude lepší, ale... Jasné, to pak, to právě dělám tady, protože tady bude ta motorovna asi a pak to budeme napájet přímo z té motorovny celým sadou těch engineů. Ale zatím nám to stačí. A kamery bych chcel takto dokončit, má pěkně stěnu z těchto payweed blbostí. Jo, to pak zavřem. Dobré, takže teď máme takový jako proof of concept, že teda teleportujem ropu tam někde z podzemí sem, tady rafinujem na palivo. To bylo dneska účelem, si myslím. A do příště to ještě doděláme, dohezkáme, protože tenhle motor nemá chlazení a tím pádem je nebezpečný. A nemá ani vlastně zařízené napájení palivem, ale... No a zatím má dvě zastupňou, takže je to v pohodě. Jo, jo, to zatím bude dobrý. Tak jo, takže tím pádem pro dnešek to prohlašuji za hotové. Takže, ještě jedna otázka, no. Jemáčka byl s tom, aby jsem to ještě trošku dokončil esteticky. Tady... Kasper, škaka, tam to ještě možná jako s tím ještě počkej, protože tam budeme ještě, to se bude možná, minimálně ta nádrž se bude posouvat, si myslím, tam budou se trubky propletat, tak tam bude se muset trošku dát asi nakonec jinak stejně ve výsledku. No, tak aby to nelietalo nám to. Jo. Se tento fuel stadion pojde kam? Jedna odbočka půjde zpátky do toho, že jo, do toho motoru teďka. Hej, ale musí se jim rozpálit ten benzín, co tam je, takže. Ten olej, jo. No. No, ten oil, ale to je ropa, asi se tím myslí. A zbytek bude pak na napájení té motorovny vlastně, to bude jako tank. Asi si do budoucna vyrobíme jiný větší, takový ten multiblokový, nějaký z jiného modu, že se dá stavět vlastně jako velká kostka a v ní je pak ta. A nebo se dají tyhle stavět na sebe, oni se propojují, ale do nich se moc nevejde. To ještě si pohrajem. Dobroš. Takže se mějte. Ahoj.